Jedinečný projekt Hudba na kole má za sebou pátý ročník. Z původních 9 hudebních zastávek se rozšířila na 20, které mohou účastníci navštívit v Lednicko-Valtickém areálu, v Mikulově a v Dolním Rakousku. Hudba na kole je doprovodný projekt Mezinárodního festivalu Consensus Moravie. Ano, jehož 24. ročník právě běží. No a před 5 lety si, řekněme, parta nadšenců, nebo nechala se inspirovat jednou podobnou akcí, která probíhala v Holandsku. No a chtěla ji zasadit sem do Lednicko-Valtického areálu, protože je to příznačné, cyklosturistika je tady velice oblíbená, jsou tady místa, která je možné takto využít pro krátké koncerty. No a postupem času těch zastávek přibývalo, přidala se k tomu i rakouská strana, obce Schrattenberg, Hernbaumgarten, letos poprvé Wilfersdorf, se kterým velice úzce spolupracujeme, no a samozřejmě Mikulov, tam jsou letos 3 zastávky. Takže takto vznikl projekt, který si získává větší a větší oblibu. No a slyšel jsem, že letos by snad mělo přijet na 10 000 cyklistů. Hudba na kole nabízí nejen zajímavý zážitek, ale také popularizuje méně známá místa v regionu. Pořadatelé je vybírají tak, aby se návštěvníci mohli seznámit s těmi památkami, které dosud neměli příležitost navštívit. Na jednotlivých zastávkách si pak mohou vyslechnout rozmanitý hudební repertoár. My máme v regionech Pálava, Lednicko-Valtický areál a Dolnorakouský Weinviertel 20 hudebních zastávek, na kterých hrají hudebníci všech žánrů, rakouští, čeští, a lidé na kolech nebo na koloběžkách nebo pěší mohou se posouvat mezi těmi zastávkami, poslechnout si kratičké 15-minutové koncerty a zase se posunout na další zastávku. Sbírají razítečka, můžou se zúčastnit soutěže o zajímavé ceny a taky máme taky podporu cyklobasu, protože je to velký areál už, který zabíráme, takže mohou také využít šatlbasy, které je popovezou. Koncept je takový, že chceme ty návštěvníky přivést na místa, která třeba nejsou tak atraktivní, nebo by se třeba nevšimli, když projíždí areálem nebo tím terénem, že tam je to místo, které by něčím mohlo být třeba z historického hlediska nebo z jiného turistického zajímavé. Takže i objevujeme místa pro návštěvníky, které nejsou tak atraktivní, a tam dáváme hudební a tímto vlastně více popularizujeme. Letos jsme zařadili nový dvůr, budete se divit, ale mnoho cyklistů jenom projede a neví, že tam je nádherná rotunda, kterou postavil vlastně architekt, který stavil veškeré tady lichtenštejnské prostě salety, a ta rotunda je původní, z původních prostě ještě materiálů dřevěných, takže tam je velice zajímavá stavba, takže tam budeme mít letos bubenickou show, tak myslím, že lidi si tam najdou cestu a že se jim to bude líbit. A pak další místo jsme objevili nové ve Wilfersdorfu, což je městečko kousíček za Poisdorfem, a tam je vlastně lichtenštejnský zámek, odkud pochází ta větev Lichtenštejnu, která vlastně vybudovala celý tento areál. Takže si myslím, že také zajímavé místo, že to lidi třeba neznají. Jsou to různé kapely, různé žánry, oni vyberou to best of, co hrají, a tam to prezentují na té hudební zastávce. Hrají tam v podstatě celý den, takže si mohou ten repertoár jako vybrat podle svého nejlepšího zvážení, co by tam chtěli hrát. Hudba na kole se každým rokem rozrůstá a také se těší čím dál větší návštěvnosti. Už se účastníme po druhé, už jsme tady byli v loni a bylo to úžasné, a proto se jako rádi účastníme znovu. A jaké zastávky máte v plánu navštívit dneska? No, my chceme využít letos poprvé ten autobus, který nabírá i kola, což je dobré, protože v tom horku obět hodně těch zastávek by bylo náročné, takže chceme do Břeclavi, tam máme v plánu ten jazzový, jako tu jazzovou kapelu. No a pak určitě chceme obět vlastně kolem lednického areálu taková ta jako tři grácie, tam se těšíme taky, že má být nějaká taková jako jazzovější kapela, to máme rádi. No a já se docela i těším na tu kapelu s těmi bubny, jo, myslím, že to je někde v Lhovci nebo tam, takže tam určitě taky chceme zajet. Tak my už jsme po třetí na takové akci teda, jako na kolech, a je to vlastně to putování za tím krajem vína, tak jsme se rozhodli, že zkusíme něco dalšího, tak dnes už máme třetí trasu. A na které zastávky se těšíte? Se řeknu pravdu, ještě jsme to nějak moc neprostudovali, takže úplně nevíme, asi pojedeme s ním Mikulov a tak dále. Imagine all the people.